Dobrý den, milé dámy, je tady další díl vašeho oblíbeného pořadu Chci být krásná s Petrou a taky Maruškou. Ahoj. Zdravím všechny. Jsem ráda, že jsme se tady sešli. Dneska jsme v Opavě, jelikož já z Opavy pocházím a vím, že tady je jedna velice úspěšná módní návrhářka Soňa Skřivánková, která tady má už dlouhá léta obchod. Já doufám, že tě tahle móda bude zajímat, protože je trochu netradiční, Maruško. Já se strašně těším. To je určitě konfekce, kterou nenajdete někde v obchoďáku. Jsou to všechno originály. A hlavně se těším, že se budeme zase věnovat těm hadříkům a aby jsme byli krásné dámy. My už jsme u těch hadříků dlouho nebyli, že jo? Jenom pořád nějaké sporty. Ono v tom létě ty sporty jako k tomu vybízejí, takže určitě se můžete těšit, že zase někde zasportujeme. Ale dneska si představíme krásné šaty, boty, šperky si ta Maruška už dokonce vybrala. My už jsme se tam totiž byli podívat. A ještě nalákám náručně malované šátky a paní majitelka slíbila, že nám dokonce jeden přímo namaluje, takže se těšte a zůstaňte s námi až úplně do závěru. Sledujete pořad Chci být krásná na televizi Pohoda. My jsme vás lákali na nádherné věci a ty určitě uvidíte, protože po mé pravé ruce už je majitelka tohohle krásného módního ateliéru, taky módní návrhářka, velice uznávaná, paní Soňa Skřivánková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Soňo, mě by zajímalo, kde vůbec vznikl ten nápad, že budete navrhovat věci. Měla jste to už někdy v dětství, anebo to přišlo až z léty? Určitě tato myšlenka už se vynula vlastně od dětství, protože od dětství mě zajímaly veškeré ruční práce, háčkovala jsem, pletla, šila, vyráběla. Chtěla jsem mít prostě něco jiného na sobě, než bylo běžné, takže určitě to vzniklo už od dětství. Akorát studovala jsem za totalitního režimu jsem vystudovala stavební průmyslovku, protože tenkrát jsem si říkala, že asi návrhařinu studovat a potom vyrábět takové ty stejnokroje, které vlastně se tady prodávaly, to by mě asi nebavilo. Takže jsem si vystudovala stavební průmyslovku s tím, že jsem si říkala, že tam taky budu kreslit, navrhovat a vymýšlet. A vlastně až taková ta myšlenka s vlastním obchodem a s vlastní tvorbou vlastně přišla až později, tady ten obchůdek a vlastně značku jsem založila v roce 1999. To už je pěkná řádka let, já se ještě vrátím zpátky, vy jste říkala za totality, to muselo být úžasné chodit v něčem jiném než všichni ostatní, že jo? Určitě ano, obšívala jsem nejen sebe, ale celou svoji rodinu, samozřejmě i děti obšívala a oplétala. Fakt je ten, že dneska už můj dospělý syn mi kolikrát řekne, mamko, to bylo strašné, v čem jsem chodil do školky, všichni byli stejní, já jsem na sobě měl vždycky něco jiného, odlišného, takže takhle se mi to třeba vrací dneska. No. Někdy to je dobré vybočovat z davu, že jo? Když tady přijdeme do tohohle ateliéru, tak jde jasně vidět, že jsou to jiné věci, krásné věci, ale že jsou to taky jiné materiály, než třeba najdeme v klasickém obchodě. Tak s čím pracujete, Soňo? Ano, a to je právě to důležité, protože já mám ráda přírodu a mám ráda přírodní materiály, takže mým vlastně hlavním materiálem, který mám úplně nejraději, je klasický lán. To je úplně nejdůležitější a potom mám samozřejmě už nějaké bavlny, na zimu používám manžestry, používám taky vlnu, jo, takže kombinuju. A my už jsme tady zastihli zákazníka, ku podivu je to muž. Chtěla jsem se ptat, co vybíráte? No, vybírám vlastně dárek pro manželku k narozeninám. No. A troufnete si sám vybrat šperk a šátek? Tak většinou to dělám sám. Jo? A většinou trefíte? To je zase ten dcery, takže... Myslíš, že se to mamince bude líbit, to, co tatínek? Jo? A nosí maminka náušnice, šátky, šperky, jo? A ty jí to někdy bereš? Ne, ještě se nezdobíš, jo? No a tak to je super, takže i květinu občas donesete manželce. No, dá se říct, že jo? A pánové, vemte si příklad, jo? Takhle má vypadat správný chlap. Co jste vybral? Můžeme se podívat? No, tak vybral jsem vlastně náhrdelník, náušnice a šátek. Takže tady máme náhrdelník pro paní. To je právě jako nějaký kov? Ano, je to bižuterní kov, obsahuje to stříbro. No, neobsahuje to nikl, jo? A náušničky vlastně, protože pán už tady minule ženě koupil červený přívěšek, tak dneska k tomu vybral náušnice. A teďka ten přívěšek je teda jako nový dárek, že jo? A k tomu jsme ještě dobrali šátek barevně. Jsou ty vaše ručně malované šátky? Ano, ručně malované šátky, které tady vlastně malují. A kdyby se pán netrefil, tak může paní přijít vyměnit? Určitě, jo. Jako nikdy není problém s čímkoliv. Vy jste ještě ukazovala, jestli můžu ještě zastavit, jak se tenhle malý šátek dá nosit? Ano, já jsem koukala právě. Ano, maluju různé šátky, různé velikosti. Toto je takový úplně malinký šáteček, který vlastně žena si buď si ho jenom jednoduše uváže kolem krku, uzlík
Do sáčka k halence. Ano, svetřík, jo, takže takhle jenom na krk. Mě teda neladí teďka k šatům, ale vám vyladil a já teď teda ukážu na vás takový ten fígl, že se udělá na tom malém šátku takový jednoduchý uzlík. A potom se ten šátek zaváže takhle dozadu. Já to teďka nebudu úplně... A on udělal vlastně takový jak kdyby šperk. Takže vidíme, že tady úplně krásně vám teda určitě ladí k těm šatům i k náušnicím vyšel. Líbí, tak jo. Ale tenhle už bude patřit zákazníkovi. Tak my už tady vybíráme. Paní Soně, já jsem se chtěla zeptat, mně se tady spousta věcí líbí, ale zrovna třeba nejsou v mojí velikosti. Je to tak, že mi to třeba upravíte, zmenšíte, nebo jste mi schopna třeba ušít kopii, pokud jsem větší, širší? Určitě není problém. Tady ten můj ateliér v podstatě funguje tak, že děláme i spoustu věcí na zakázku. Protože vymyslím modely, ušiju prostě nějakou kolekci, ale je to o tom, že nechci dělat série, takže nemám nikdy jednu věc třeba v 5 velikostech a v 5 barvách. Jo? Jako prostě je to tak, že to jsou opravdu modely. A když přijde zákaznice a potřebuje jinou velikost, jinou barvu, není problém buď oděv upravit, anebo ušít na míru. A ta cena zůstává stejná? Ano, ta cena zůstává opravdu stejná. Tam jedině, pokud by to byla nějaká nadměrná velikost, tak tam se to může trošičku lišit, ale to už je spíš o spotřebě materiálu a No mě právě fascinují ty materiály. Já mám pocit, že všechno to, co teď koupím v obchodu, tak po 2 vypráních je to hadr na podlahu. A tady ty látky, to jsou jak za časů našich babiček, že to může být ve skříni 10 let a pořád se to dá nosit. Ano, přesně tak. O tom to je a to je možná někdy i na škodu pro mě, protože mi tady chodí zákaznice a já vždycky se nejpám, jejda, vy už ty šaty máte 10 let, už si musíte koupit nové, jo? Takže o tom třeba to je, že se ty oblečení ani tak často nemění, ale je to jako nejen tím materiálem, ale i tím, že dělám zase až úplně takové ty módní výstřelky, já to nemám ráda, jo, jako dělám spíš jako takové věci načasové, nositelné, ano, načasové, které se dají nosit opravdu dlouho, jo, takže je to o tom. A mně se právě líbí ještě, pardon, že vám do toho skáču, ta originalita, kolik třeba od jednoho modelu uděláte kopií, jak když si na to na sebe obléknu to sáčku, kolik dalších žen takhle v Opavě nebo v České republice potkám? Já myslím, že hodně jich, určitě jich není hodně, jo, já bych tak řekla, že když bych řekla, jedno sako se může objevit maximálně 5krát, jo, ale je to třeba o tom, že mám stejný střih, ale zase už použiju třeba jiný materiál, jo, nebo tam udělá tak jiné detaily, takže ono opravdu toho není moc a i když se projdete Opavou, tak pořád mám pocit, že málo žen chodí v mém oblečení, že by mohlo být mnohem více a jezdí mi tady ženy opravdu i z okolí. Jako. Bezvadné, tak my už se jdeme hrabat, už se jdeme oblíkat. Pomůžete nám s tím? Určitě. Tak co, paní Soňo, líbíme se? No, líbíte se mi moc teda, řekla bych, že teda moda jak kdyby na vás šitá, nebo vy jste hotové. Mně se strašně líbí ty detaily, právě dřevěný knoflíček, víš, a kraječka. Ale Marušce strašně moc sluší ty čisté barvy, že? Ano. Ta bílá s tou bežovou. Protože Maruška má teda na sobě vlastně komplet lněný vlastně obleček, bych řekla, i lněné kalhoty, lněný vršek. A ten vršek lněný je vlastně doplněný tady vlastně krajkama. A to jsou vlastně sešívané kraječky, které vlastně vypadají fakt jako kouzelně, jo? Že je to takové jemné. A je to vyloženě letní model, bych řekla tady tohle. Můžeme doplnit ještě, dal by se doplnit šperkem, šátkem, nebo třeba kabelkou, jo? Takovou přírodní kabelečkou, říct, které jsou taky pohodlné. Ty kalhoty jsou prostě geniálně příjemné. A ještě bych teda řekla k tomu materiálu, když vás vidím tak oblečený, my už jsme se o tom bavili vlastně, jo, že ten přírodní materiál je vážně opravdu velice příjemný na tělo. Říkám, v létě chladí, v zimě hřeje a ještě pro mě, co je takové velice příjemné, doma nemám žehličku. Všechny ty věci, takhle, jak nosím i já, co mám na sobě šaty, všechno dám do pračky, vyperu, vyždímám a dám na ramínko usušit a druhý den obleču, takže nemám s tím žádnou práci. Ale se pere nějak speciálně, třeba na 40? 40 na 40 dáte do klasická pračka na 40.
Mně Petra přijde jako Jana Brejchová. Proč jako Jana Brejchová? No, tak krasavice nesmírná a taková stylová, víš, že to je prostě takový ten střih. Sundáš si to? No, já bych teďka řekla teda ještě Petra, že teda zase bych řekla takový podzimní, Petra, že má na sobě takové už podzimní oblečení, které se dá nosit jak na jaro, tak na podzim, anebo i pro tento způsob léta, který letos je taky takový zvláštní, jo. Takže má na sobě vlastně lněné kalhoty a bavlněnou takovou pelerínku. No a pod tím má úžasnou bílou halenku. A v podstatě je to oblečení, ve kterém můžete vyrazit třeba i na koncert, nebo i do divadla. Jo, je to prostě oblečení, které může být i slavnostní a navíc ještě vidím na nohách. Přesně, já bych ještě ráda upozornila na ty boty, protože jsou nesmírně pohodlné, ale já miluju dřeváky, jo. Já nevím, jestli to máš taky tak, ale to je něco úžasné. Třeba byla v minulém životě Holanďan. Třeba, no. Ano. No a to je taky takové krásné, protože tyto dřeváky mě oslovily. Já jsem je poprvé objevila v Bratislavě, v jednom obchůdku, jak jsem byla navštívit Bratislavu asi před 3 lety. A moc mi padly do oka, protože jsem říkala, že se hodí k té mé módě, kterou dělám. Jako. A potom byla taková shoda okolností, asi za půl roku se tady objevil nějaký pán a já jsem se ptala, co chce, on byl Slovák a on říkal, no větě, já nabízím dřeváčky. Takže ten pán, jo, tak jak jsem si vysnila ten sen, že se mi líbí ty dřeváky, tak mě tady přišel nabídnout, takže vlastně od té doby vlastně tady asi 2 roky ty dřeváčky prodávám. No, a ještě mě napadlo ty kalhoty, asi pravděpodobně na Petřiny dlouhé gazelí nohy trošku delší by měly být. Určitě. Na Petru jsou, ze předu vyšlo, ale vzadu jsou krátké. Jo. Na Petru určitě by ty kalhoty měly být delší. Já mám vzkaz pro moji mamku, tvrdí mi, že mám krátké nohy a dlouhý trup, tak vidíš, že nemám. Tak teď jsme trošku změnili styl, že? Já bych takhle mohla směla i do kanceláře. Určitě do kanceláře. Ještě bychom mohli třeba přidat nějaký zajímavý šátek barevný, taky bychom mohli třeba doplnit. A v podstatě Petra je sexbomba, letní, na koupaliště. Na koupaliště, na diskotéku. Strašně moc se mi ty šaty líbily a jsou opravdu hodně pohodlné. Ten len je fakt úžasný. Je to super. A vidím stylové dřeváčky? Opět, ano, ty jsou velice rozkošné. Mně strašně moc líbí květinkované dřeváčky. No, ty máš taky. Já mám s krásným podpadkem dřeváčky. Ty jsou. A můžu ty zelené šaty ještě třeba něčím tohle? Jasně. Že třeba by bylo zajímavé třeba ještě taky to léto, může být kolem krku. To zase nevím, jak se to báže. Jo, může být šátek daný jenom lehce třeba kolem krku. Jo, že zase ještě doplní ten model, vypadá jinak, jestli takhle. Ještě můžu udělat taky, můžu ještě jeden fígl udělat. Třeba je taky hezká věc, když chcete třeba jenom lehce schovat ramena, tak se udělat tohle, že ten šátek dám takhle, potom ho dám zase takhle. A máte třeba udělaný takový už, jo, takový model, že třeba i tyhle šaty by se daly vzít třeba, já nevím, do práce, nejsou zase až tak odhalené, můžeme se otočit třeba i ze zadu, no to vypadá krásně i potom, že to udělá zajímavý detail třeba i vzadu. Já se cítím opravdu skvěle a všem doporučuji. A tady ještě bych třeba... A já čekám na svůj šátek. Anebo ještě mi napadlo, že bychom mohli vyzkoušet třeba, jo, když by bylo chladno, tak můžeme ještě vyzkoušet sako. Jo, a teďka třeba jsme se bavili, že třeba do kanceláře, jo, takže vlastně i když jsou chladné večery nebo chladné rána, tak můžete vyrazit i se sakem. Mně se líbí, paní Soňo, že třeba i Maruška, že se oblékne opravdu sexy. Že nejsi jenom, víš, jak taková, jako že nemá jenom to pohodlí, ale si fakt vypadáš dobře. Jo, tak já ti kompliment vrátím a mně se líbí právě ty rafinované detaily. Na tady téhleté módě jsou úžasné všechny ty knoflíčky, ty úplně nádherně obšité dírky a nebo tady ty kapsy, ty jsou úplně fantastické. Fakt se v tom cítím dobře.
Tak my už jsme se v pořadu Chci být krásná do třetice všeho dobrého převlékli. Jak se cítíš? Já se cítím jako víla. A akorát nemám střevíčky, mám dřeváčky a jsou geniální. Musím říct, že se v jsou strašně dobře chodí. Přesně, ráda bych upozornila, Soňa nám taky dala za pravdu, že jsou zdravotní tyhle boty, takže nejenom nízká bota, ale i vyšší podpatek. Ano. V tom se může dobře chodit, protože určitě jsou zdravotní, že jo? Určitě jsou pohodlní, mají zdravotní klenby. A fantastické je, že k každému modelu jsme tady zatím přesně tak padnoucí dřeváčky. Doporučujeme, opravdu, já se cítím v těchto šatech super. Sice jsou trošku větší, ale právě proto se v nich cítím, si připadám tak nějak štíhle. A ještě jsme právě přišli na to, že by nám asi nějaké doplňky bodly tady k tomu, abyste na to odborník. Já se na vás podívám, takže já bych určitě něco vybrala, takže možná bychom mohli vybrat náušničky, že bychom zvolili. Tady ty třeba? K tomu přírodnímu určitě můžou být. Takže bychom dali do uší smaltované náušnice. Ještě bych možná šperk nějaký. Takže ten bych možná dala k těm bílomodrým šatům, abychom je trošičku zase udělali takové letní, abychom je trošku oživili. A to jsem teda vyráběla sama, tady ty šperky vyrábím, ty se hodí i na šaty, i na svetry. Vlastně háčkovaný šperk, potom bych dala tady vlastně na tyhle šaty, na ty přírodní bych dala taky, to jsou vlastně lněné šňůrky a korálky na to. Takže máme taky takový přírodní šperk. To je šílené, jak takový malý doplněk úplně změní, že? Ty šaty. Oblečení. A ještě třeba dělám takovou zajímavou věc. Nemám ráda igelitky, igelitové tašky, které jsou všude, tak mám třeba ráda takové taštičky lněné, které vlastně tady šijeme. A já zase na ty tašky maluju různé motivy. A je to taška, kterou můžete složit do kabelky a když jdete koupit chleba, mléko, ovoce, tak se vám tam všechno vejde a pokud ji ušpiníte, tak ji hodíte do pračky, vyperete a zase použijete. Jo, takže tohle to mám opravdu hodně ráda a je to i takový hezký typ na dárek, když chcete někomu udělat radost. Tak já bych teď poprosila kameramana Ondru, aby nám zabral tyhle úžasné šátky, které jsou navíc v rámu. Soňo, všimla jsem si, že rám je taky k prodeji. To znamená, že šátek v rámu slouží taky jako nějaký dekorační obraz. Ano, ano, je to přesně jako obraz, protože zase mě inspirovali zákazníci nebo zákaznice, které tady přišly a chtěli obraz do bytu. A říkali, že si neumí nikde vybrat a že mají nějaké specifické barvy a líbily se jim tyhle šátky a motivy, takže vlastně mě taky tak jakoby vlastně dali takový podnět k tomu, že se dají tyhle šátky použít jako obrazy. A je to zase taková výhoda v tom, mám je sama i doma, třeba v ložnici, že si je můžete měnit podle nálady, anebo třeba podle ročního období, jo? A nebo třeba jsem schopna i namalovat šátky podle toho, jaké máte, dejme tomu, povlečení. Jasně. K tomu vám můžu dělat takové obrazy. Jo? Takže to je úžasný typ, to by mě vůbec nenapadlo, je to a můžete si je měnit, jo? Že to není prostě obraz, který by tam musel být pořád, mám to ráda i takhle v tom přírodním. Pokud máte přírodně zařízený byt, tak se to tam hodí. Takže čistě bílý šátek hedvábný. A v podstatě, když už si napínám šátek na rám, tak už tak nějak jako v hlavě asi nikdy nemaluju nic na papír dopředu. Jo? Je to takový dobrý, tady tohle princip, jsou to žabky v podstatě na záclony. Já třeba samozřejmě člověk sbírá takové nějaké inspirace z okolí, že jo. Někde něco vidíte přírodu, nebo vidíte někde nějaký obraz nebo nějakou fotku, takže takhle to sbírám, ale v podstatě už když si napínám šátek, tak už vím, jaké asi budu používat barvy, co tam asi bude, jestli to bude nějaký geometrický obraz, anebo nějaký romantický. A fakt je ten, že když tady třeba maluju a přijde zákazník, tak většinou se tady zastaví a je to takový, vždycky říkají, že se jim strašně dobře dívá na mě. A řekla bych, že ti lidé si odpočinou hlavně, oni relaxujou, jo? Sednou nebo prostě stojí a koukají, jo? Je fakt, že když jsem začínala malovat šátky, už je taky maluju asi 10 let, tak jsem je malovala doma v obyváku. Takže přišla jsem domů večer z práce a doma jsem šátky, začala jsem zase malovat, že? Takže trvalo to dlouho a hlavně jsem neměla volný čas. A manžel mě tenkrát řekl, proč to nemaluješ z práce? Říkám, ale to nejde, jako já tam budou chodit lidi a přece nemůžu odskakovat od té práce, ale zjistila jsem, že to jde a je to pro mě mnohem příjemnější. Taky i maluju kravaty, tady jich moc teda není, ale i hedvábné kravaty. A to zase třeba, když žena s manželem, že chtějí vypadat stejně s partnerem, jdou na nějakou společenskou akci. Nebo když dělám svadební šaty, někdy dělám taky svadební šaty s hedvábím, že maluju hedváby na svadební šaty, tak potom třeba ženichovi domaluji kravatu.
Takže ta nevěsta vlastně má takhle celněné šaty s krajkou na ramínka. Ono by to chtělo jít, je to nevěsta, ono to na tom věšáku opravdu až tak nevypadá. A vzadu má tady takovou celou krajkovou vlečku, která fakt je krásná, když ona prostě jde, tak toto vám prosvítá, jo, jako, ono byste to mohli oblíknout, ale ono by to nebylo ono. Jo, jako, až tenhle díl pořadu uvidí moje mámka, tak bude jí hodně mrzet, že už je vdaná, protože ona to miluje, tady takovou tu. No, tak dělala jsem, můžu přiznat, že jsem dělala taky pro jeden manželský pár, brali se po druhé, po 20 letech a dělala jsem ji oblečení, protože říkali, že si to nechtějí nechat. A to je pelerinka přes ramena. A toto je přes ramena vlastně pro tu nevěstu, ona bude mít vlastně přes ramena takový šál. No, takže to je nevěsta, to je dobré. ale také ženich, no. A ženicha jste ušila? A pro ženicha tady máme kalhoty. Takže to je takový skoro až selský styl, Určitě. že budou mít nějakou přírodní svatbu, luční kvítí. A ještě tady mám třeba druhého ženicha, ten má zase šedé kalhoty a bílou košili, jo, Takže pokud někdo chce, aby jeho svatba byla originální. No, originální určitě, takže taky. A tady to třeba bylo tak, že ženich je z Prahy, objednal si u mě kalhoty a tuniku s tím, že nevěsta bude mít šaty z půjčovny, ale jak nevěsta tady uviděla ženicha, tak se rozhodla, že chce taky šaty, což je rozumné, že jo, protože ono by se to bylo, ono by se to opravdu bylo, nebylo by to hezké. Takže budou šít ještě teďka i pro nevěstu taky Tak šaty. vidíte, to Soňo, to mě vůbec nenapadlo, že u vás si můžou zákazníci taky objednat šaty na svatbu, že jo? Takže zdravíme všechny nevěsty a taky ženichy, ať se vydaří. Tady už vidíme úžasnou věc, kterou jen tak nevidíme. Soňo, pracujete na tom taky? Je to jenom dekorace nebo opravdu na tom ta látka, která tam je, tak je utkaná vámi? No ona to částečně je dekorace samozřejmě, ale celá ta látka, která tady je, tak tu jsem opravdu natkala já, ale to je asi 3letá práce nebo 4letá práce tady na tom stavu, protože to je opravdu jenom tak chvilkama. Ono jako než utkáte fakt centimetr látky, to trvá strašně dlouho. Takže je to taková moje srdeční záležitost. Ještě jsem neměla odvahu si tu látku odstřihnout od toho stavu. Takže ještě nic jste s ní neušila? Ještě jsme z toho nic neušili, ale jako mám v úmyslu dělat spíš takové doplňky, protože ono asi, kdyby mi měl někdo zaplatit metr té látky, tak jako má nevyčíslitelnou hodnotu. Ten čas tam strávený, ono to opravdu je náročné, no. Tak kdy střihnete? No, nevím. Nevím, to prostě mě musí něco, jo, ťuknout a určitě, jo, protože už jí mám opravdu hodně, jo, takže už se to určitě blíží, no, ale na ten stav mám spíš čas, bych řekla, v zimě, než jakoby v létě, jo, takže, ale ono to byly i takové tradice vlastně, na stavech se tkalo vlastně v těch chaloukách v zimě a většinou tkali chlapy, protože ženy měly pořád doma co práce, že jo, muži ne, aby nezaháleli, tak tkali. No, tak je výborné. Paní Soňo, vám strašně poděkujeme za úžasně inspirativní díl. Vy jste neuvěřitelně renesanční bytost, která dělá, šije šaty, maluje šátky, tká na stavu. Doufám, že třeba se s vámi ještě potkáme v nějakém z dalších dílů, až budete dělat přehlídku, že nás pozvete. Určitě, to bych byla moc ráda, no. No a rozloučíme se s našimi diváky. Doufám, že jste načerpali inspiraci. Jasně, a přeju ještě taky paní Soně samé spokojené zákazníky nebo klienty, jak se to říká. A vy, milé dámy, nebo taky pánové, pokud byste chtěli, tak jsou taky webové stránky Kobra, přímo, že kobramode.cz, a nebo můžete přijet přímo sem, uvidíte se s paní Soňou, jsme v Opavě ve stejnojmenném obchodu Kobra. Tak se hezky bavte, užívejte, hezky nakupujte a buďte krásné. Ahoj.